videa. Tentokrát to bude video, taková komedie Justin Bieber versus Circus Afro Baby. Takže tam bude jakoby to smíchaný, tak si užijte zatím zábavu. Tak jo, doufáme, že se vám video líbilo. My si to pouštíme teda ještě jednou a jmenuje se to Justin Bieber Circus Afro Baby. Tak ahoj, u dalšího videa.